Milí přátelé, já vás co nejsrdečněji vítám na tomto našem dnešním v té tetralogii, kterou jsem pro vás připravil již posledním setkání, ve kterém bych chtěl shrnout vše, co jsme si dosud řekli a navrhnout vám řešení všech těch možných problémů a komplikací, které jsme probrali. Tak pojďme na to. Takže pojďme si shrnout, co jsme se vlastně zatím z těch předchozích tří videí dozvěděli. Dozvěděli jsme se, že opakované problémy, takové ty zásadní životní, obvykle mají příčinu v tom, že nenaplňujeme takzvaný karmický životní úkol, neboli smysl této inkarnace, který je předem definován. Také jsme se dozvěděli, že ten karmický životní úkol lze vyčíst z natálního horoskopu, neboli vlastně z té kosmické DNA, které každý z nás vlastně získává tím, že se narodí na této zemi. A v tom posledním videu jsme se dozvěděli příčinu rozpadu našich vztahů. A dokonce dneska je to tak, že 9 z 10 manželství se podle statistik rozpady, a nejenom manželství, ale i jiné vztahy, to znamená obchodní, rodiny a tak dále. A řekli jsme si, jaká je příčina. Co tedy s tím vším? Jak se tomu všemu můžeme vyhnout, jak to můžeme zvládnout? No, co je třeba tedy udělat? To znamená, musíme udělat 3 základní kroky. To znamená, zjistit si svůj karmický životní úkol, ale smysl života a začít ho uplatňovat. Za druhé, jasně specifikovat, co vlastně od toho života chceme. Jak ten vesmír nám to má dodat, když mu neřekneme, co vlastně chceme. Takže musíme si udělat jakousi vizi. A za třetí musíme si najít způsob, jak to všechno realizovat. A jak to nejsnáze a nejefektivněji udělat? No, máte možnost to udělat tak, že se přihlásíte na takzvanou hvězdnou cestu, což je můj určitě zcela nejlepší projekt, ve kterém shrnuji vše, co jsem se v ezoterice, v mystice, v magii, ale i v podnikání, i v tom běžném životě naučil. To znamená, že člověk nebo zájemce, který se na tu hvězdnou cestu se mnou vydá, tak dostane ode mě vlastně vyčtení toho jeho karmického životního úkolu a také jej naučím, jak si udělat jasnou vizi té své budoucnosti, která by měla být harmonická, která by měla být smysluplná. Pod mým vedením potom si každý ten zájemce může udělat průběžnou analýzu té své kosmické DNA. Je to velmi snadné, velmi jednoduché, už bylo možné to v těch předchozích videích vidět. A také vás seznámím s mnoha postupy, metodami, fígly a tak dále, které lze pro ten život uplatnit. Naučím, jak je možné to aplikovat do života. Tady je mapa té hvězdné cesty, po které vlastně půjdeme, nebo spíše poletíme. Je to prostě 12 životních oblastí, ve kterých budu všem těm zájemcům o hvězdnou cestu rozkrývat, jak to je, tak mají oni v tom svém horoskopu, v té své kosmické DNA a také budu dávat návody, různé fígle, různé postupy na to, aby to tam měli mnohem lepší. Začneme v tom prvním domě, nebo v té první hvězdné bráně, která se vztahuje k našemu já. To znamená, jak my vlastně zpracováváme všechny informace, všechny události, všechny věci, které přicházejí z toho vnějška, jak vypadáme, jak chceme vypadat a tak dále. Pak se přesuneme na protější hvězdnou bránu, což je oblast našich partnerů, to znamená, jací jsou naši partneři či partnerky, jaké chceme mít, jaké tam pravděpodobně budou podmínky a tak dále. Pak se přesuneme do oblasti našeho domova
a řekneme si, jaký máme ten domov, jaké to zázemí a tak dále je pro nás optimální a jak to udělat, aby bylo to nejlepší. A pak se přesuneme zase na protipol, což je naše kariéra, naše společenské postavení, naše uplatnění vlastně v tom, řekl bych, kariérovém a profesním a společenském životě. To je takový základní kříž. Potom si spolu uděláme zase online konzultaci. To už bude druhá, protože ta první vlastně bude poté, co vám vyčtu ten karmický životní úkol a vlastně probereme ho ještě osobně. No a pak se pustíme na cestu přes hvězdnou bránu číslo 2, kde jsou popsány podmínky na peníze, na výdělečné aktivity, na to, jak nám to tady v tom majetku a financích půjde. Pak se pustíme do peněz a hodnot těch druhých a také si projdeme svou hlubokou sexualitu. Pak se podíváme na oblast naší přirozené inteligence, našich příbuzných, našich krátkých cest. Potom se přesuneme na oblast vyššího poznání, vyššího vzdělání, zahraničí a tak dále. Pak se přesuneme na oblast našich dětí, naší hravé sexuality a her. Pak přijdeme na naše přátelé, na naše kolektivní aktivity. No a předposlední bude naše zdraví fyzické a poslední oblast, kterou si během té hvězdné cesty proletíme nebo projdeme, bude vlastně oblast našeho duchovního či duševního zdraví. Je to 12 oblastí, které budou reprezentovat 12 týdnů toho našeho letu. To znamená, jak ta hvězdná cesta probíhá a jak dlouho trvá. Na počátku každý zájemce dostane výklad svého základního horoskopu plus určení do karmického životního úkolu a také tam bude online 30-minutová konzultace po Skypeu nebo po telefonu. Pak každý týden ten zájemce, který se přihlásí na hvězdnou cestu, bude dostávat 2 videa, ve kterých budu vysvětlovat, jak to má jednak on uděláno v tom horoskopu nebo naznačeno a druhá tam budu dávat ty návody, fígle, postupy a tak dále pro tu kterou oblast, to, co přinesly ty nejlepší mozky světa a to, co se ke mně dostalo, plus dalších x tištěných materiálů a odkazů. Bude to trvat vlastně v celkem 12 týdnů, respektive 14 týdnů, protože mezi tím bude 1 týden na konzultace a 1 týden prázdniny, přičem po 4. a 12. týdnu budou ještě další 2 osobní online konzultace, kdy si zase všechno to, co jsme probereme individuálně s každým tím zájemcem nebo každým tím účastníkem z té hvězdné posádky. Takže to budou dohromady 3 konzultace. Co je třeba si uvědomit, pokud chceme nebo chcete s tím opravdu něco udělat s tím svým životem a nastartovat ho směrem k tomu pozitivnímu, k tomu souladnému, k tomu harmonickému a k uplatňování toho smysluplného života, tak to, že startujeme již 23.8.2016, to znamená, pokud opravdu o tu hvězdnou cestu někdo bude mít zájem, je potřeba se přihlásit a řídit se pokyny, které jsou tady na této webovské adrese www.hvzdnoucestou.cz. Takže to je, milí přátelé, ode mě všechno. Já jsem vám sdělil vše, co jsem vám sdělit chtěl a teď je na vás, co s tím, co jste se dozvěděli, uděláte, jak s tím naložíte. Máte možnost vlastně to všechno, co jsem já za těch svých 60 let svého života v oblasti ezoteriky, mystiky, ale i podnikání, i vztahových záležitostí nashromáždil, využít ve svůj prospěch. Máte možnost si ten svůj život nastavit tak, aby byl harmonický, aby byl smysluplný a aby naplňoval to, co od něj očekáváte a chcete. Stačí jedno, stačí se přihlásit na hvězdnou cestu a já vás tím vaším horoskopem provedu a
předám vám všechny svoje zkušenosti, všechny svoje znalosti, všechny svoje dovednosti pro ten harmonický a naplněný život. Je to na vás a já se těším, že vás na palubě dalšího hvězdného letu potkám a že budu moci pro vás pracovat. Mějte se krásně a nashledanou.